pojďme už přímo do toho komunikačního kanálu, to znamená, tady se přesuneme do toho prostředí, kde se to děje, teda reálně. General, to je ten hlavní, který automaticky je přidaný, což lze i nastavit, které kanály se nově příchozím vlastně ukážou, automaticky přidají, to můžete v nastavení si vybrat. Budeme se držet toho, že máme tady ten general, který prostě mají všichni. Když si ho rozkliknu, ještě jednou ukážu tady nahoře, tady, a tak, zase mám tam nějakých pár možností. Můžu si ho dát jako nějaký jako oblíbený, vypíchnout si ho někde bokem, zase nastavit nějak jako notifikace. Nemůžu tady udělat ten jako hromadný call, to je se týká těch placených plánů, to jsme si říkali. Můžu upravit, že ten kanál se nějak jmenuje, general, můžeme ho přejmenovat, že má třeba nějaké téma, což už je to, kde už můžete zase pomáhat nastavovat ta očekávání, co tam prostě lidé od toho můžou čekat. Takže my můžeme buď tady v tom topic, anebo description, ještě lépe, říct, jako, co tady můžete čekat. Takže já bych tady třeba napsal, to je hlavní místo pro zprávy, které se týkají úplně všech. Patří sem třeba on, a pak z mého pohledu doporučuji tam nezapomínat na smajlíky využívat. V rámci Slacku stačí dát jenom dvojtečku a potom už psát v běžném textu. Pokud je to někde nějaká jiná editace, pomůžete si, prostě kliknete pravým, dáte emoji, nebo pokud už máte vycvičené prsty, tak dáte nějakou klávesovou zkratku a vložíte to tam. A zase to, co ten Slack říká, dejte vědět lidem, co tam můžou čekat, co se tady jako dozví, na co ten kanál je. Takže tím, že už my doplníme ten popis, tak pomáháme tomu vlastně tak, jak Míra se tam ptala, tomu pořádku, aby lidé věděli, co tam psát, co tam nepsat. Protože když potom máte x stovek, desítek nebo tisíců lidí prostě v tom daném místě, tam může potom na zvážení ten kanál třeba zamknout, aby tam mohl psát jenom určitý člověk, ale pokud jste v nějakém rozumném počtu a dá se to ještě udržet, tak se to dá právě udržet díky tady tomu těm nastaveným očekáváním. Další věc, která tam je skvělá a která je, jako neskutečně dokáže pomoct, tak jsou tyhle ty záložky, to, co vidíte tady nahoře. Musím to zase maličko zvětšit, jestli mi to pustí. A to je tady to bookmark. Krásně můžete tady do toho kanálu, pokud se týká třeba, řekněme si, že tady testují Míra, a zase Míra by mohla vyplnit, k čemu to je, co tady tak jako čekat a podobně. A kdybychom tady chtěli pracovat s nějakým dokumentem, tak si tady dáme hezky tu záložku. A buď to může být nějaký odkaz, anebo nějaká složka. A ta složka může být třeba hlavní dokumenty. A do té složky už potom můžu přidávat nějaké záložky. Takže si dejme k tomu, že tam můžete dávat odkazy na nějaké sdílené dokumenty. PDFka, prostě cokoliv. My se dáme třeba, ať je to jednoduché, odkaz na slack.com. Můžeme si dát potom ještě další záložku. Už nám rovnou, nebudu tam dělat složku, ale přímo záložku. A dáme si tam třeba učíme mind.cz. Se ono to chviličku zpracuje a můžu tam se do nějak jako ještě obarvit, dát tam nějakou emotikonu, tak dám tam třeba palec hore. Můžu to ještě přejmenovat, aby to zase bylo co nejpřehlednější. Takže třeba tam nechám jenom užijeme online. Máme to tam. A takhle už vlastně vytváříme to naše prostředí, ve kterém se potom všichni vyznají, ví, co tam mají dělat, co tam nemají dělat a nemusí někde chodit a složitě hledat 35 věcí, protože to mají všechno na jednom místě. Krásně tady už nahoře, rovnou na první pohled. Tady máte ty hlavní dokumenty, tabulky, šablony, vzory, cokoliv. Takže pokud tady bychom si třeba měli komunikační kanál výkazy práce a tam bude probíhat všechno kolem výkazu práce, takže prostě na konci měsíce třeba, si vymýšlím scénář, zavej, se tam nastaví třeba ten chatbot, nějaké upozornění, že na konci měsíce to všem má jako pípnout a říct, hele, je čas vyplnit výkazy. A kde je najdeme? No tady nahoře máme odkaz na vzorovou šablonu, tam jenom klikneme, vytvoří se nám nová kopie toho dokumentu. Takže to, co běžně by si musel každý člověk zadávat někde do kalendáře,
teď jako dohledávat v někde třeba ve sdílených dokumentech, kde to je, vytvářet kopie a podobně. Tady dokážete dostat na, opravdu na jedno tlačítko ještě s nějakým automatickým upozorněním. Takže co tím chci ukázat, je jenom to, že ten Slack zase bude fungovat tak hezky a jednoduše a přehledně pro všechny, jak to vy nastavíte. Klasický, takový ten, když si dáte obrázek toho ledovce, kdy jde vidět ta špička, která je nahoře nad tou vodou, to je to, co jde vidět pro toho běžného uživatele v tom Slacku, a ta masa toho ledu, to všechno, co opravdu ve finále potopí tu loď, to, co, kde je ta síla, že to pak prorazí ten Titanic a podobně, tak to je to, co není vidět, to je to, co si vlastně musíte odpracovat. A to, co vám teďka říkám, to, co si nastavíte dopředu, není to vidět, ale ten výsledek je potom takový, že to vypadá krásně, je to přehledné, lidé se v tom vyznají. Děkuji Jirkovi za dotaz, vidím ještě tady. Takže to udělat pro to, aby si Jirkovi také zobrazil kanál Testuji Míra. Aha, už to Jirka našel, a pokud by ne, já to stejně ukážu. Pokud my tam Jirku jako chceme, a vidíme, kdo se tady přidal, že tam je i Jirka, tak je to jednoduché. Pokud bych tam chtěl ještě někoho přidat, tak zase jdeme na další část, to znamená, jak už s tím pracovat, jak tam něco vypisovat. Tak je tam kouzelné tlačítko, se maličko zvětším, lomeno. To lomítko funguje ve spoustě jiných nástrojů, zavináč nebo lomítko většinou vyvolává nějakou nabídku. Takže já dám lomítko a jak vidíte, a když už začnu psát, mě to trošku tady zlobí, čekajte. Když dám lomítko, tak můžu třeba napsat invite, pozvat. To se bude napovídat, ten systém je jako chytrý, takže radí a napovídá. Invite, tam enter a zeptá se mi to, koho chceš přidat. No, napiš jméno nebo e-mail. A já třeba nevím, tak zkusím napsat třeba F a už mi to rovno řekne A, Mira F, Friedrichová už je tady, tak dám R, nikdo tady z R není, T, Tereza není tady, tak dám enter, přidám ji tady. A automaticky je přidána tady do naší konverzace.